Zdravíčko. Tak jsem se díval na ty dvě poslední videa, kde jsem se pokoušel vyhezkat můj příbytek. A bylo to zajímavé. Já teda se dívám na všechny ty videa, každé vidím nejméně dvakrát, když ho zpracovávám a pak to kontroluju celé, si to pouštím výsledek, jestli tam není nějaký problém. Ku podivu, čekal jsem, že to se mnou bude kroutit víc, když se budu dívat na sebe, že jako mě to bude drásat, ale podivu není to taková hrůza. Ale ty poslední dva díly byly zajímavé pro mě, snad i pro vás, ale pro mě v tom, že to byly takové díly, které člověk dělá, přemýšlí o tom designu a tak si jako mumlá pod fousy a je to takové, zapomene se vlastně, že něco natáčí, zaberu se do toho vymýšlení, jak to vyhezkat, a vlastně mluvím tak trošku automaticky, takže pořádně, co jsem říkal, slyším až potom ze záznamu. A je tam spousta takového toho mluvení nahlas, myšlení nahlas, kdy ovšem jenom načnu větu nebo jenom dořeknu větu a chybí kus té myšlenky, kterou posluchač třeba asi z toho kousku nepochopí. Já si samozřejmě pamatuju, co jsem si zhruba myslel, takže pro mě je to jakoby jasnější ty útržkovité věty, ale vůbec nedokážu posoudit, nakolik jste z toho byli trošku chytří vy. Ale každopádně bylo to zajímavé, zajímavý pohled pro mě samého. A co tedy dnes? Uděláme si trošku prohlídku, jo? Co se událo. Hele, spousta stromů, masa dřeva. Udělal jsem to, že jsem v podstatě nechal běžet čas a nechal jsem vyrůst všecko obilí a všechny stromy, nebo jak to říct, stromy už toho moc asi nevyrostou tady. Ale evidentně jsou schopné růst teda jeden vedle druhého v takovéto mase. Problém je, že když bych je pěstoval takhle nahusto, tak sice fajn, potřebuju dřevo, vlastně efektivita maximální, že jo, co se týče prostoru, tak samé dřevo. Jenomže s takovou se mi to neobnoví. Když nemám listy, tak není z čeho by padaly nové sazeničky. Takže by mi záhy došly zdroje a neměl bych co sázet. Takže nakonec je budu sázet v nějakých asi rozestupech, abych měl i nějakou tu listovou hmotu. To si pak vyzkouším, kolik je z jedné sklizně, jak se to vlastně obnoví, jestli zasadím 10 stromů a budu mít 10 sazeníček při rozestupu 1, 2, 3 a podobně. To mě vždycky strašně baví experimentovat, kdy prostě nechám, aby mi na mou otázku odpověděla realita sama. Uspořádám pokus tak, abych se dozvěděl odpověď prostě z výsledku toho pokusu a nemusel se ji snažit odhadnout, vymyslet, vypřemýšlet, ale prostě si ji přečtu z toho světa kolem, z té reality. Takže tolik se dřevem. Evidentně máme mnoho dřeva, takže dneska bych se pustil do krav. Udělám jim ohradu a nalákám krávy a tak dále. S nimi souvisí i pšenice, hele, komplet uzrálá, protože na ní je budu lákat a jí je budu krmit. Takže to by byla pšenice. Já ji teď sklidím, ale ještě ji teď nesklidím vlastně. Zkusím vodní sklizeň zatím, takovou ruční, abych si ověřil některé své teorie o tom, jak budu automatizovaně sklízet pšenici. Na to ovšem budu potřebovat dva kyblíky vody. V podstatě, že jo, když jsem čekal, až pšenice vyroste, tak jenom si zobrazím inventář a můžu z myší pryč z obrazovky a hra pokračuje, jak je vidět podle světýlek, podle pochodních, které dál blikají, tak ta hra jede dál. Kdežto, když se přepnu z ní Alt Tab v takovémhle stavu, tak ona se zastaví. Musí se dát zobrazit prostě nějaký dialog a pak je možné tu hru opustit a ona poběží na pozadí vedle. Takže jsem měl hru puštěnou, prostě takhle jsem tam stál, dělal jsem si svoje, brouzdal jsem po netu a obilí rostlo, prostě jenom jsem nechal uplynout čas. Tam jsem žádné velké věci nedělal bez vás. Akorát teda tady jsem přisázel nějaké stromy, když jsem viděl, že
že vyrůstají i ty v rozích a různě podobně, tak, tak takhle. Ještě bych udělal to, že bych jim zkusil schválně teďka oholit všechny listy, jestli vyroste i ten zbytek, třeba když jim dopřeju víc světla a vůbec co se stane s těmi kmeny holými, když opravdu je beru o všechny listy. Jestli za tu chvilku se něco stane, protože za chvilku je stejně posekám kvůli dřevu na ty, na tu ohradu pro krávy. Musíme to všecko vybrat. A už mám jeden, vlastně vidím sazeničku, měl jsem nějaké, neměl, takže vše, co mi vypadne, jsou nové sazeničky. Jinak děkuji Tomášovi za pochvalnou, za pochvalu. Je nás, myslím si, že je nás tak 20, co sledujeme moje videa. A ta pochvala teda docela potěšila. Myslel jsem si, že jsem nad věcí, že nějak pochvaly nepotřebuju, ale docela mi to dalo zase trochu elánu, i když ne, že by mi chyběl, jsem rozhodnutý natáčet videa prostě minimálně, dokud mě to bude bavit, to je samozřejmé, truismus. Ale prostě natáčet je v podstatě i sám pro sebe bez diváků, abych se to trochu naučil a zlepšil se v tom. Pro případné diváky, pokud byste mi byli ochotní napsat nějaké své názory někde pod video, tak uvítám nějaký váš pohled, jak to na vás zatím působí. Vím o spoustě chyb sám a o spoustě asi i nevím, takže klidně nějak kritizujte. Taky by mě případně zajímalo, odkud jste, jak jste se k těm videům dostali, odkud jste se od nich dozvěděli. Já jsem je zatím vlastně na ně dával nějaké odkazy jenom do na mojem G+, na mém Facebooku a na diskuzním serveru Mix. Takže jestli od někud odtud jste přišli, nebo jste mě našli náhodně na YouTube, že jste hledali Minecraft nebo něco podobného. Mám představu o tom, odkud lidé chodí. Zatím mám 8 sazeniček. Myslím, že v této fázi se to asi rentuje, že 9. Na špičkách zůstanou ještě listy. Nebudu to asi úplně hrotit, abych si stavěl nějaké schody, abych se dostal na ty špičky. Když bych tam asi i dosáhl trochu, ne tak úplně. Tak tady proberu. Ještě tady je ta masa. Masa bob. Jo, takže nahoře všechno. Jo, tady je ještě nějaké snadno dostupné listí. Další sazenička, další 11. A ještě technické otázky. Nainstaloval jsem si teď nově vlastně do Minecraftu nějaký plugin, který by měl drobátko zlepšovat a zrychlovat grafiku. Nemělo by to být nějak extra viditelné, ale pokud by se vám to zdalo nějaké, já nevím, ostřejší, více HD, tak to je ten plugin. Taky jsem si tam nainstaloval další plugin, který umožňuje používat Minecraftu standardní windowsovské fonty, které jsou ve Windows, protože ty jeho vlastní fonty, které on používá v češtině s diakritikou, nevypadaly moc povedeně, ale teď mám takovéto rozumné fonty zatím. Takže to je taky jeden z pluginů. Takže tady jsem to posekal. Co teď chci? Jo, zkusit sklidit to obilí. Takže nějakou tu vodu, 12 sazeniček, to jde, aha, prima, takže tady je noc, kostlivec.
Tam je kostlivec v brnění žlutém. Není to moc vidět. Vlastně teď mám novou, naučil jsem se novou klávesovou zkratku, která zoomuje dalekohled v podstatě. Takže tady je kostlivec, myslím, že ve zlatém brnění. Občas se vyskytnou v brnění a dá se někdy, když je zabijete, tak to brnění z nich se dá sebrat. Oni ho zůstane po nich. A už je ráno, takže to je dobré, protože půjdu pro vodu. Ale přírodní věci jsou tady. A potřebuju dva kbelíky. Když mám jenom jeden, takže ještě železo, abych si kbelík vyrobil. Vyrobím si druhý kbelík. Tak to. Železo vrátím. Pavouk tady syčí někde blízko. A půjdu pro vodu. A pomocí dvou kbelíků si vyrobím takzvanou nekonečnou vodu. Tady doma, abych měl vodu doma a nemusel chodit pro ní tak daleko. Co je nekonečná voda, vysvětlím možná v příštím nebo přes příštím dílu, kdy plánuju velký výkladový díl, naučný díl o vodě a už hoří, už je ráno teda, hoří mi tam kostlivci. Velký naučný díl o tom, jak se chová voda a láva v tomto světě, tak už padnul a zkusím si teda zajít pozbírat ty věci. Pavouci už snad, tady je pavouk, už je snad neaktivní, když je světlo a když už kostlivci pomřeli. Kde jsi, tady? Nesyčí, tak to je snad neaktivní, ale mám pocit, že oni syčí, i když jsou hodní. Tady je to maso zkažené od zombie. Někde je tu vidět něco? Není. No, syčí pavouk, takže asi když je hodný, tak syčí. Tak. Zase už mluvím daleko od mikrofonu, budu s tím mít více práce, když to pak budu muset různě zesilovat. To bylo u minulého dílu, tam bylo hodně mumlání během toho heskání. Takže naberu si dvě vody. Jedna voda, dvě vody. A odnesu si je domů. Tady je čarodějnice. To je taky záporák a tu slunce nespálilo a možná po mně hodí nějakou lahvičku se zlýma věcma. To bude teďka trochu divoké, ten boj s ní. Uvidíme. Pojď. Co se daří, tak bych s ní mohl by... No, už ale netrefila, chá. Dobrý, dostal jsem ji, chá. Co to s ní padá, co tu máme za užitečnosti. Hned se podívám do inventáře. O, světlitový prášek. Rudit. To se hodí. Cool. Vidím, že mám ještě věci z toho posledního budování, takže si to odložím všechno. Posekám dřevo tedy. Postavím ohradu, přivedu krávy. Já tady vlastně nemusím skákat, tam mám schody. Tady ještě vpředu v rámci designu bych chtěl udělat široké schody a takové nějaké náměstíčko tady bez jakýchkoliv nerovností, takovou prostě desku. Možná uprostřed fontánu, možná skopčím tu studnu, kterou jsem tam našel. Ale to už asi udělám mimo kameru, s tím vás nebudu zatěžovat. Což mě zase přivádí ještě teda k YouTubeovým komentům, že pokud máte zájem, tak napište mi vlastně, co třeba vás nejvíc baví, na co bych se měl soustředit, nebo naopak nebaví a podobně. Taky by mě zajímala případné názory na technickou kvalitu těch videí, jestli je v pořádku zvuk a obraz. Takže tak. A tady už minule jsem si říkal, že moje rozdělení těch truhel není tak úplně logické. Ale už nevím, jak jsem to vymyslel. Teď se mi nad tím nechce přemýšlet. Vyházím to tady tak nějak
Zhruba. Protože to zatím nebudu potřebovat. Tady mám ty vody, jasně. Tak uděláme teda tu nekonečnou vodu. Dělám si ji tu v rohu. Ne, sekirkou ne. Už jsem chvilku nehrál. Tak to. A do. Jedna voda. Druhá voda. Blik, udělalo to blum blum a mám nekonečnou vodu. Teď si můžu nabírat vodu zpátky a tady ta voda mi zůstane. Ona se pořád obnovuje. Tak a teď jdu zkusit zalít ty pšenici. Takže pokus. Jednu vodu dám zde. Ta se rozleje, dívejte, pik, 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 všecko mi to sklidila a splavila do jednoho místa. Druhou vodu dám sem. A teď mě zajímá, kam to všechno poteče. Vypadá to, že tak nějak do prostřed. Ano, tady jeden prostřední proud. Tady to všechno sváží víceméně sem. Nechtěl, teď se tam potřebuju dostat a zase, když vezmu ten zdroj do kyblíku, tak voda přestane. Jedna voda, došáhnu tam, druhá voda, tak. Takže, oni mi to zhrnou sem. Zhruba sem by se to dalo. Ze dvou vody se mi povede sklidit půlka místnosti. OK. Zbytek do se tam rýčo. Tak. Jak jsem zjistil některými pokusy, tak ta voda vůbec, no vůbec, ne vůbec, ale ta voda není nutná. Ona je nutná jen k tomu, aby když sklidím všechno, tak jestli si vzpomínáte, tak tu hlínu bylo nutné pokopat motykou. Dá se to, když na ní budu skákat, tak ona by se měla pokazit, akorát, že neskáču dostatečně z výšky, asi tady je nízký strop. Když bych vám ukázal, jak je zpátky převedena, jak se musí pokopat, nevadí, takže je pokopaná. A dokud má tu vodu ve vzdálenosti právě 4 je maximum, čtverec o 4 na každou stranu od té vody, tak i když na ní nic neroste, tak zůstane pokopaná. Ale když by ta voda nebyla, tak ona začne se zpátky jakoby vracet do nepokopaného stavu, jakmile na nic neroste. Takže dá se to i bez vody, ale musíte pokopat a rychle zasadit, dřív než se vám to zase změní zpátky na nepokopanou variantu. Teď si zpátky mám, takže mám štos a 16 a štos a 63, skoro 2 štosy semínek mi to hodilo. Vodu teď nebudu potřebovat. Takže to tu zase zpátky osadím 80 semínky pšenice. A jedem, sadíme, sejeme. Bylo 64, pardon. Pojďme. Takže nová sadba připravená. Teď pokácet stromy na dřevo. To tu vypadá, vyrostly nějaké další? Asi ne. Kolik jich budu potřebovat? No uvidíme, pokácím jich pár, abych tady pokácel tu hmotu dřevní, celou souvislou. Dubky, dubky.
zjistím důkladně nakonec. Já jsem si asi odložil ty sazeničky, co? To byla chyba. Jsem mohl hned. Tady můžu čekat, až sazeničky vypadnou, když nechám ty listy odumírat. Listy odumírají, jakmile nemají kontakt se dřevem, nebo s jiným listem, který má kontakt se dřevem. Takže buď já rozbiju ručně, nebo je nechám být a z nich oni se rozbijou sami a případně z nich vypadne sazenička tak, jako by případně vypadla, když bych je rozbíjel ručně, náhodně s určitou pravděpodobností. Už dojedu, toho není tak moc, myslel jsem, že to bude trvat díl, to dřevo, že posekám jenom pár stromů, abych to nezdržoval, ale můžu to sebrat všecko. Jinak je dobrý trik, když sekáte dřevo v přírodě, přirozeně vzrostlý strom, tak si nechat ten pařez a pak na něj vyskočit, čím se dostanete ještě o jednu kostku výš, pro případ, že ten strom je vysoký. Tak, zbytek nechám zasazen. Ty, co vypadnou, se tu budou pohupovat, nebudou zasazené. Nemám, že? Žádné nemám. Sazeničky. Tak, a teď jdeme vyrábět spoustu plotů, ze kterých oplotíme kravín. A už slunko zapadá, tak to asi moc neoplotím. Ale nevadí, ukážeme si postel. Vyrobím postel, si myslím, to by mohlo být. A noc přespím, tudíž bude hned ráno a můžeme pokračovat. Takže velká dřevěná akce. Když máte... Když stisknu shift a kliknu na ten výsledný, tak mi to automaticky vyrobí maximum, co se dá z těch zdrojů vyrobit. Takže už mám 32, 64 a ještě si i tohle převedu. To je krát 4, jo? Takže těch bude, vidíte, 3,5 štosu dřev automaticky ze všech těch 64 krát 4, protože z jednoho dřeva jsou 4 prkna. No a teďka je potřebuju zase převést na tyčky, což taky udělám se shiftem, takže blík a mám hafo tyček. Kolik jich potřebuju? To budou, jak se dělá plot, takhle? Jo, takže jich potřebuju ideálně 6 štosů. Nejde to sebrat, ale tak. 6 štosů. Takže ještě. A mám 1, 2, 3, 4, jo, vypadá to, že jo. Jeden štos, druhý štos, třetí štos, čtvrtý štos, pátý štos, šestý štos a zase z jedné té sady, čili z šesti tyček, jsou dva ploty. Já jich budu mít 64 krát 2, 128 plotů, čili dva štosy. OK. Zbytek si trošku poodkládám. Přece jenom tolik tyček nepotřebuju. 64 a 9 tyček, 64 si jich nechám, jo. Ty semínka vyložím, takže už mám, ještě mi zbylo 58 semínek pšenice a mám pšenice zase skoro 2 štosy. 2 štosy plotu a dřevo si to taky odložím, takže mi zbylo jedno dřevo, jo, a ty kyblíky taky teď nebudu potřebovat. Tak, jo, a mám docela hlad, takže si dám 2 chleby, které nebudou stačit na zasycení. A možná jo, že by? Ne. Jeden ještě chybí. Nevadí. Kdybych potřeboval, tak si je vyrobím ještě z pšenice. Takže teď jdu postavit kravám a ještě si udělám našlapnou desku, abych si trošku, to nevím teďka jak, je to ono, abych si zautomatizoval, ne, to je půl blok, abych si zautomatizoval, jo, padací dveře, tak to taky nebude ono. Co takhle? To je bedna. A co takhle? Jo, to je ona. Já budu potřebovat. Já bych zkusil asi jednu zatím. A dvoje vrátka. Hejda, takže ještě tyčka a mezi nima dřevo. To je jakože brána od plotu. A já budu chtít dvě, takže ještě tyčky tady rozházím. Tak, dají se dát na sebe, dají. Takže mám plot, mám dvě brány, to by mohlo asi stačit a venku je noc. Takže následuje výroba postele. Potřebuju ty vlákna někde.
tady 20 vláken a potřebuju dřevo a to stačí. Takže z vláken vyrobím vlnu. Na vlnu jsou třeba 16-4 vlákna, ano, kostka vlny. Můžu jich mít 5, mi stačí 3 vlny. Raz, dva, 3 vlny. Zbytek vláken zbyde. A 3 dřeva. A nad něma 3 vlny. Je postel. Klik a mám postel, kterou si tu taky někde umístím. Postel by neměla být ideálně přímo někde u, neměla by se dotýkat žádných okrajů dveří a podobně, ale protože když zatím za tou zdí se objeví zloun, tak vás to nějak probudí a může se k vám teleportovat nebo něco v tom smyslu. Je to tam trochu takové nejasné. Takže já bych si dal postel zde. Je u zdí, nevadí. Je noc, takže já jdu spát. Blik. Spím. Tak. A je ráno. Všechno hoří. A je to. Ježíš, tu je. Teď se urodili. Jíha. Tak to si vyběhnu pozbírat, až dohoří. Teda. No pěkně. Tak ten už je. Budou. Další se vyvrátil. Máme. Co jste mi tu nechali? Na dárečky. Potřeboval bych šípy a kosti na hnojení se taky hodí. Takže tady je jeden. Tady za rohem byl taky nějaký slyšet snad. Co? Jo, tady asi. Tak. Máme dále. Jejda, tam zůstal creeper. Tady jsou kosti. Tady něco vidím. Ne, to byla kráva. Musíme ťafnout creepera, zase mi to udělá díru. Ach jo. Prchám. Myslím, že tak 3 rány by mohly stačit, co? Jo, paráda. A mám střelné prachy z něho. Tak, paráda. Nevybuchnu, není tu díra. No, je ještě tady hele kosti. A zkažené maso. Kyslé máslo. Krávám bych ten výběh udělal někde zde. Ještě je tam pavouk, ale ten bude asi hodný. Už je deaktivovaný světlem. Takže milé krávy, tady bych vám to ohraničil. Vejce si seberu. Jo, slyším. Zvolím si plot. A připravím si branku případně. Nebo sejmu. Tak pojď. Stihl mě kousnout hned s tím úderem. Tak. Takže jak to uděláme? Na trávě to být nemusí, ale já to udělám na trávě asi. Řekněme, udělám to na doraz. 1, 2. Tak pojďme. Loto, střížna. No, kráva už je v ohradě, ani ji nemusím vodit. Kovna. Ztráčena. Ej, tady ne. Ne. Ale, tak. Takže takhle. Mám tu nějaký úskok, hanebný úskok. Nepřátel. Budete mít velký výběh. Tak velký jsem snad ještě ani neměl. Tady bude, no, ale jo. Takže, jak to tu vyjde? Nevíde, chybí mi tu a já jsem si vyházel hlinu. Šikovně. Plot vypadá, že má výšku 1, ale ve skutečnosti nejde přeskočit. Má výšku, myslím, 1,5, takže krávy z něj neutečou. Kirku. Tak. Tady bych jim to mohl už. Já vím, že to nenavazuje, ale to nevadí, protože ten výběh bude mít přepouštěcí komoru. Bude mít, jak bych trošku symetricky umístil ty dveře, jak si to trošku 2, 3, 4,
5, 5, výborně. Branka, tak. Jo. No a branka bude na tu nášlapnou desku. Výborné. Tak a tady bych ještě udělal teda tu nad stanici, před stanici. Vysvětlím záhy, proč. Takže já si půjčím hlínu odsaď. Tak odsaď. Tak. 9 hlíny je asi ještě málo. Kde to mám? Takže jsem to potřebuji. Zatím mi stačí hlína jenom, abych mohl vést ten plot. Dovnitř ji pak doplním později třeba. Ještě dvě? Jo. Tak třeba tady někde. Vypadly semínka bonus. Kráva už tam vyskočila. A když se zadaří, ne, škoda. Tak by si sama mohla stoupnout na to a pustit se dovnitř. Matky už to není, aby je to nepustilo ven. Tady bude muset být taky dveře a ty budou tady. Aha, to jsem zase unáhlil. Šup, šup. Plot, takže tam nechám jednu mezeru na dveře. Už mi došly zase ploty, ale ještě jich mám 64. Kráva stojí na plotě. To nesmíš, plot se nedá přeskočit. Teď jsem to říkal, popíráš mé slova. Děláš ze mě nedůvěryhodného. No jistě, oni tu přeskakují tady. Tady se to bude muset vykopat, aby nemohli. No, ale běž do ohrady. Šup. Tak, a mám jednu krávu v ohradě. V ohradě, já mám krávu. Heč. To musím zrušit, protože by vlastně odsaď mohli přeskočit na tu. I když, jo. Tak ano, přeskočit do ohrady, což by mi až tak nevadilo vlastně. Hlavně nesmí vyskakovat z ohrady. Takže bezpečnostní mezeru. Tak. OK, tam je díra ještě, aha. Jak pak to? To mi uteče kráva. Sotva mám jednu krávu. Tak. Haha. A už neutečeš. No. A tady teda ještě jedny vrátka. Tak. Ty už jsou na ruční pohon. Tady ten schod. Ech. Byla delší. To bylo všechno. Aha, tak ještě si kopnu. Lopatičkou. Je, tady se válí úplně zbytečně kostky. Ale tady bych si kopnul někde. Před brankou hned takový prudký schod. Takhle nějak. Ale, no, to je problém s brankou. Tak, tady to ještě dostavím. Dupky, dupky, vyjde mi to, nevyjde mi to. Tradičně ještě dva. Tady je kustička zaseknutá, 1, 2, 3, 4, 5, vždycky si pro jistotu vezmu víc a vždycky mi dojdou stejně. Jo jo, většinou se podceňuje rozsah projektů. Materiálová náročnost. Tak. A i slepici mám asi, ale slepice lítají, tak to tam asi moc dlouho nevydrží. Přepouštěcí komora je vlastně proto, že když by nebyla a krávy se mi tu tlačili, oni mají tendenci, že jo, se tlačit u vchodu, tak by mi mohli utéct. Takhle, když mi utečou, tak ještě neutekli, protože zůstanou tady v té takzvané teda přepouštěcí komoře. A když budu mít štěstí, tak je tu nechám a oni si časem sami šlápnou a otevřou si zpátky a vlezou sami zpět. Nebudu s nima muset se namáhat, abych je zatlačil zpátky. Slípky vypadlo vejce. Nebo taky, ale
varianta, že otevřou těm druhým krávám a všechny se mi nahrnou tady do předpokoje. No, takže máme pro krávy výběh docela pěkný. Teď si zajdu pro tu pšenici a zkusím sem přivést více krav. Stačí mi dvě, které budu množit dál, ale samozřejmě čím víc jich budu mít pro začátek, tím rychleji to množení bude, protože budu násobit dvěma větší číslo. Odložím se, ale... No, semínka sem. To nebyl shift, ale opačně. Tam nahoru to chci, takže tohle všechno se zase... Už nepotřebuju plot, takové věci, tak... A vezmu si to jedno, celý svazek. Tak. A slunko zase zapadá, si zase půjdu spát za chvilku, po nocích tady tahat krávy. A když si dám do ruky pšenici, tak bych mohl tu krávu asi docela nic, to už je moc daleko, dobře. Tak tady je kráva, tak pojď rychle, rychle, než se sešeří, obě dvě bych si mohl vzít. Lichý počet mi stejně nepomůže, protože můžu množit po dvojicích, tak hele, kráva jedna už mě viděla, pojď. Půjde za mnou. Druhá kráva už mě taky viděla. Ještě tady tu třetí a budu mít čtyři pro začátek. Pojďte, pojďte. Vidíš mě? No jasné. A tu je ještě jedna, jak vidím. Pojď, pojď, ta se ztratila, chudáka, musím jít. No, jdeš? Co? To je právě ta radost tady s tím taháním, protože člověk je většině ztrácí. No, ta se zasekla. Kašlu na ní. Bude tma. Ta třetí taky už nejde, nesmím jim utéct moc daleko. Pojď. Pojďte. Pojďte, holky, kde jsem? Tady mám barák, tak to obejdeme ještě. O, tma, tma. Průser, kvajíčko si vezmu, pojďte, pojďte, mi tu někde zhmotní, no už je tam creeper, ajajajajaj, si budu muset vzít meč, tím si zase zruším pšenici, krávy se na mě vykašlou, nebouchej, ještě jednou, nebouchej, a končíš, krávy, pojďte, pojďte, dívejte co mám, a už jde nějaký zombie, pojďte, jdeš? Rychle, než přijde zombies. Pojď, pojď, pojď. Sakra, už přišel. Ale nějak mě nevidí. Či co? Pojďte, pojďte. No pojď, pojď. Tak, hezky, hezky. No jasně, jasně, ještě jedna kráva. Aha, pojď, pojď, pojď. Zombie neprojde, kráva vyjde a já zavřu, zavřu, nezavřu, sakra. Zombíku, zombíku. Pryč, tak. Tak. Tak já mám srdíčko, to znamená, že už jsem jí dal nažrat, tak teď udělají lásku a vyrobí malé, to jsem neopatrně kliknul, to jsem chtěl udělat, až když budou uvnitř. Nevadí. Milé krávy, pojďte dovnitř. Hele, co mám zase. Pojď. Tak. Tam teda dá, no, ty pojď taky a ta malá je bude následovat. Tak, paráda. Teďka už to nefunguje nějakou dobu, když oni splodí malou krávu, tak zhruba 5 minut zase nemůžou, ale už mám 4 krávy, ta malá vyroste a bude se dát zase množit a tak dále. No, teď se pokusím rychle proniknout domů, teda v noci. Zavře, že jo, samo, paráda. Au, mě se nějak nedaří. Tak, ještě jeden, a ještě kostlivec. A, budeš střílet, co kostlivče, budeš, co? Hlavně, že mám luk, no, paráda, ještě. Už mám jen 3 srdíčka, asi mě zabije, ne. Už jenom 2 srdíčka, tak to už je teda fakt na pováženou. Možná moje první smrt, zatím jsem nezemřel. Této sérii ani jednou, tak jsem doma. Rychle si z obilí ještě vyrobím nějaké chleby. A myslím, že tak 5 chlebů bych měl do zásoby, protože potřebuji se dojíst, aby mi zase začalo přibývat srdíčka zpátky. Tak, no a dívám se na čas.
Takže myslím si, že pro dnešek máme splněno. Krávy jsem získal. Podíváme se ještě na závěr na stromy. Vyrostly další dva stromy. Těch nasazených. Tady jsem se snažil jim svítit maximálně. A obilí taky docela už raší. Tyto jsou zralé, tady ty žluté s černými nahoře. Tak vypadá zralé obilí. Vhodné ke sklizni. Tak jo. Takže mějte se.